si mi zpíval, když jsi mě mýval rád. Láska prchla nám, hochu Bůh ví kam, více se již nesmíme znát. Já viděl Helenu v bazénu náhodou, závrak jsem z toho měl, co jsem zřel jen nad vodou. A když se z vody ven zvedla jen víc, co bylo vidět níž, nelze již říct. Já viděl Helenu na Sentinelu, jak jela tuhle okolo. Já pro tu Elu na Sentinelu jsem zblázněný už na polo. Ona s tím jezdí ode zdi ke zdi, a když se nejvíc rozpálí, to bude mela, až se ta Ela s tím Sentinelem vyválí. Ty jsi kus mátohy, pozor, dej na nohy, drž krok. Při tanci za výstřih nemrkej, do lidí nestrkej jak cvok. Nemotej se v kole jak poleno, nevystrkuj pořád své koleno. Milí Franci, hleď při tanci, pozor, dát na nohy, drž krok. Kdo nechme to, nechme to, až na léto. Šmária deš, co zas chceš, dej tu ploutev pryč, neboť již probouzíš ve mně hříšnej chtíč. Karolíno, nech si to, já jsem ještě jeli to. Dělej, co dovedeš, se mnou nic už nesvedeš. Nejde to, nechme to na léto. Miláčku můj, přijď ke mně. Víš, jak tě ráda mám. Já přivinu tě jemně, rty své ti slíbat dám. Žití krásné chvíli nám lásky vzejde mám. Přitiskně hochu milý, vždyť láska je jen pár. Anduly jsou hezký holky, to se ví, to se ví. Nedělaj s láskou okolky, každý ví, jo, každý ví. Za husu, husu, dá ti a na bezrá musu, ty v klusu, husu, dáš Aničce novou z brusu. Andulky jsou hezký holky, to i pán Bůh ví. Naschledanou, naschledanou. Naschledanou. Přijďte zas. Naschledanou. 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 Co, pane vrchní? Už se těšíte domů, co? No. A Ondřej, já ani nevím. Měl bych, vidíte. Jenomže když zase vidím, jak se tu lidé dobře baví, jak je jim dobře, tak je mi kolikrát... mi zase nebudete věřit, ale kolikrát je mi líto, že je konec. Jako ku příkladu dneska. Pardon. Madame, končíme. Budeme zavírat. Já vím, pane vrchní, odpusťte, ale to víte, člověk se trošku zamyslí no, a... to je vzácná návštěva. Zasloužilá umělkyně Ljuba Hermanová. Dobrý večer, já vás vítám. Vítám v Ostravě, Ondřeji. Vy jste tu byla celý večer inkognito.
No, tak asi proto, abych unikla vašim všetečným otázkám, ale poprvé jsem tady inkognito nebyla. Vždycky, když tady mám představení v Ostravě nebo recital, tak jsem nakouknu, jestli máte otevřeno. Dobrý večer, můžu se posadit? Budu ráda. Ovšem, neměla tohle to říkat, poněvadž teď vás hned tak nepustím. A vůbec nevadí, že je zavřeno, že? Nebo no samozřejmě, že ne. Nebo naopak, ne. Dnes bude kavárnička patřit jenom nám. No, přátelé, pojďte si přisednout, no ne? Mimochodem, na který z těch večerů, kdy jste sem, jak říkáte, nakoukla, si vzpomínáte nejraději? No tak já nerada vzpomínám, já teda raději se ještě dívám dopředu, ale když už vzpomínám, tak vzpomínám na dobu, kterou jsem asi měla nejradši, na tu krásnou éru, kdy jsem začínala v Osvobozeném divadle. No, máte tady něco nebo někoho z Osvobozeného divadla? Ono nás už moc nezbylo, víte? No, měli jsme tu Hanu Vítovou. Ale. A máte s ní nějakou písničku natočenou? Samozřejmě. No to mě strašně potěší, když to pustíte, ano? Ano. Život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne jako voda a smrt je jako moře. Každý k moři dopluje, někdo dříve a někdo později. Kdo v životě miluje, ať neztrácí naději. Až uvidí v životě zázraky, které jenom láska umí. Zlaté ryby vyplují nad mraky, pak porozumí, že je život jako voda, kterou láska ve víno promění. Láska, že je náhoda a bez ní štěstí není. Tak tuhle písničku, milí přátelé, jsem zpívala s Hanou Vítovou ve filmu Peníze nebo život. Paní Lubo, když tu byla paní Vítová, mě by zajímalo, byli tu tenkrát i s ní zároveň setleři, a mě by tedy zajímalo, jestli jste se s nimi někdy setkala. No tak samozřejmě, že jsem se s nima setkala, ale někde, kde o čem vlastně lidi strašně málo vědí, ono těch kabaretů po Praze od dob teda Jiřího Červeného tak dále není moc. A ten kabaret se jmenoval Halo kabaret, byl na Václavském náměstí a vévodě tam samozřejmě Jaroslav Šterce. A zpívali setleři. Takže víte co, my bychom se vlastně na setlery teď mohli podívat. Souhlasíte? To jsme pro. Ano. Čas letí, každý jednou zazniká. Moji zlatí, ten čas letí, toto utíká.
líbila, největšího pampíka jsem já na zem porazila. Bouři slávy, co nestihla, tu jsem vůbec nevnímal, protože jsem ohrady vyloumal vnímal. Moji zlatí, ten čas letí, každý jednou zavzlíká. Moji zlatí, ten čas letí, toto utíká. Slova lásky šeptala mi, já byl pro ní hrdinou. A v tom pík vstal, zasadil mi ránu jedinou. Z role a pak jen ta noha kulhavá mi zůstala. Jak to bývá, jiného si milá vybrala. Moji zlatí, ten čas letí, každý jednou zavzlítá. Moji zlatí, ten čas letí, toto utíká. Bíka skrotit, to jsem uměl, na to já jsem síly měl. Dál než k milé, bohužel jsem tehdy neviděl. Co bych dal za oblébnutí, to už dneska dobře vím. Co však platlo, že se zpátky znovu ohlíží. Moji zlatí, ten čas letí, každý jednou zavzniká. Moji zlatí, ten čas letí, toto utíká. Vy se hrozně hezky posloucháte, paní Ljubo. Mohla bych se vyslovit? Vyslovte se. Já mám takové Já mám takové troufalé přání. Troufalé, opravdu. Vy jste výtečná šanzoniérka. Mohla byste nám něco zaspívat? No, přánět byste neměla, ale zaspívám samozřejmě ráda. Tak jo. A co to bude? Já jsem si nedopisala, že se budete ptát, co to bude. No, já se, nemá to být, že se odpovídá otázkou, ale já se vás zeptám, jste ráda, že jste mladá? To bych řekla. A hezká navrch, taky vás tak opravdu. No, povedlo se to vaším tedy. A podívejte, znáte studentskou hymnu? Znáte, jak zní? Gaudamus igitur, je to správně? Ano, Juvenes dum sum. Tak víte taky, co to znamená, že jo? Vy taky, Štěpane. Radujme se, protože jsme, já to je můj příklad, protože jsme mladí. Proč by se měli radovat jenom mladí? Já jsem si předělala tento citát. Já mám píseň o tom a zpívám. Gaudamus igitur, už máme maturitu. Maturidum sumo. Takže tu bych vám zaspívala, jo? Gaudamus igitur, juvenes dum, ono se to gaudeamus hude, dokavať tě vzrušuje, co bude. Ale jak máš pocit, že už bylo, zbytečně se z děvče narodilo, ono se to gaudeamus pije, dokavať se srdce v těle chvíje. Ale jak se maličko hůř dejchá, bere rychle za svý lidská fejcha. Je to tak, rukama plácneš, mladé roky odletí a zralý věk tě drží v zajetí. Člověk se v kříži maličko hůř zvedá, však vzdát se nechce životního kreda. Děl Karel Čapek
ještě to mám v paměti. Proč záviděti mládí teleti? Být mladým přece žádnou práci nedá. Však stárnout, páni, jo, to je kunšt a věda. Tak co má být? A k čemu jaké dojetí, když zralý věk tě drží v oběti? Vždyť moudrý člověk ví, co přijde k chuti, neb co je zralé, to je k nakousnutí. Není psáno v kalendáři, co je mládí a co je stáří, ale já už vím, že mládí je, co žhne a pálí v lidský nátuře. Stáří jenom ideály po inventuře, tož tedy gaudeamus igitur maturi dum sumus. U nás je takovým zvykem, že každý z hostů, který si k nám přijde zavzpomínat, má nárok na jeden bombónek. Ale pozor, to jsou filmové bombónky. Pod každým tím bombónkem se skrývá jedna malá filmová ukázka. Já jsem zvědav, které číslo si vyberete. A je to číslo... číslo 3. Jestli pak víte, s kým se teď na filmovém plátně setkáte. Nejsem jasnovidec. S Vlastou Burianem. No výborně. Film prosím. No vidíte, to je síla zvyku. Já to pustím sám. Dobře. A nyní se odebereme k fotografovi. Co tam? Budeme fotografovat vaše veličenstvo na známky. No, dobře to tak vypadá, tak z té strany. Veličenstvo výborně. Mě ještě karta, že trošičku poupravím. Pardon, zás. Co? Tak. Jo, tak to by bylo vážem. Prosím vás, a nebude mě to bolet, až na ty počty potom dostanu tu tím razítkem? A ah, to ne. Ale nikoli, vaše veličenstvo. Jo, tak nikoli. Prosím. Tak to bude. Prosím, vaše veličenstvo, neusmívejte se tolik. Proč? Spíše se mračte. Je to levná známka a tu kupuje jenom chudina. Tak, tak na chudý lid přísně, si myslíte? Ne, ne, právě naopak. Na lacinej známce se budu smát a čím dražší, tím se budu víc mračit. Veličenstvo. Ticho bude! A jestli mě dopálíte, tak nechám udělat známky stovky a budu se na ní mračit celou mojí královskou rodinou. A bude tak veliká, že ji ani dvouma jazykama neoblíznete. Pane ateliér, fotografujte. Já, pozor. Jedna, dvě, tři. Vlastu Buriana jsem znala osobně také velice dobře. Sice jsem s ním hrála jenom v jednom filmu před válkou, před tou druhou, ale za to po válce, po ty druhé pochopitelně, jsem si to vynahradila. Ovšem v divadle. To jsme přecházeli z divadla u Nováku, teda bývalé divadlo osvobozené, že jo, se šéfy, tedy Janem Berichem a s Oldřichem Novým, to byli šéfové, co, do Karlínského divadla. A tam začal zase Vlasta Buriana hrát. Takže jsem se s ním sešla v nebi na zemi, Voskovce, Bericha a Ježka. Potom v režii Radokově Lumpáci Vagabundo hrál. Jiří Frejka režíroval Mariánku Matku Pluku. Tu jsem hrála já, Vlasta Burian hrál Sekáčka a bylo to velice jako hezké představení, ale on byl strašný zlobítko, to se o něm všeobecně ví, že on rozesmával herce a měl strašnou radost, když teda herce rozesmál. No tak prosím, snad to bylo někdy moc dobrý, ale někdy to bylo teda na ostří nože a to se mi právě stalo. No, já vám tu scénu musím vypodobnit, protože schválně, jestli teda to uznáte, že mám tentokrát pravdu, jako, že ženy nemají nikdy pravdu vlastně.
tak si představte, že tam je scéna, kdy Mariánka se setkává po letech se svým starým otcem, o kterém myslela, že umřel a už leta ho oplakává, setkává se s ním. Přijde dojemná scéna, kdy její otec, staříčký, sedí na lavici a já jsem u něho klečela, zpívala jsem krásnou písničku, dojemnou, no ani nemohla být špatná muzika, napsali Václav Trojan, že? A zpívám píseň a samozřejmě slyším, jak lidi posmrkávají, jsou dojmutí, mě taky nějaká ta slzička ukápla. Ovšem na rohu té lavice stál Vlasta Buriáncovi sekáček a já tak jako slzíčky se mě koulely a on říkal, co vrčíš, kdy to není tvůj fotr. Za chvilku zase já zpívám dál, ale to už teda se měnili, no ta voda se nemění, jestli je to slza smíchu nebo pláče, je to stejná voda vlastně z toho oka, že? No tak za chvíli zase, pojď sem, já ti pak představím, to je herec, víš? Víš, že třeba Bočov, řekl na křivu. On byl trochu zády, k lidem to šlo. No a protože tedy při pláči se otřásají ramena, při smíchu taky, tak lidi doufám, neviděli tenhle ten trapas, že jo? Mysleli, že teda skutečně pláču. Na Vlastu Buriana tu také vzpomínal s velikou láskou zasloužilý umělec František di Barbora. Ano, František di Barbora mě byl také velice milý a blízký. Víte, on totiž byl proto mě tak sympatický, protože on také začínal tou lehkonohou můzou. A myslím si, že dlouho utkvěl lidem v paměti právě jako konferenciér a vtipálek. A že ho dlouho lidi nebrali jako vynikajícího herce vážných rolí v činoře Slovenského národního divadla. A byl to pán herec, víte. A výborný člověk. A výborně mluvil česky. A sportovec byl skvělý. Já nevím, jestli vůbec víte, že on hrál také v národním manšaftu. Ano. A potom rád a moc dobře zpíval. Ale vy jste přece s ním tady natočili jednu krásnou píseň. Chanson z Osbornovy hry Komik. A já bych byla velice ráda, potěšila bych se, kdybych ji mohla znovu vidět, protože to bylo jeho poslední vlastně televizní vystoupení. V pokoji v Lenosce starý pán si hoví, po špičkách vrací se snívá náva starého zpěvá. Smutek šanzónový, melancholický opřádá. Na místo potlesku sbírka relikví, vavříny ze stezku dávno uvadlí. A místo orchestru brnká melodii, klavír už málem rozpadlý. Hasí nají světla v sále, parket je prázdný po každém bále. Však ještě nechoďte, prosíme vás, tanečkem posledním potěšte nás. Naše přespanilé dámy, alespoň chvíli, zůstaňte s námi. Nabídnout doprovod bude nám čest, každý z nás gentleman, comme il faut, yes. Z rukaví zvyčíchla šeříková vůně, kam pak se poděla doba galantní. Před léty dozněla darmo po ní stůně písnička sentimentální. Potlesk již dobouřil, zbyly relikvie. Léta je přikryla, prach je posypal. A přestárlý klavír staré melodie poslušně opět rozehrál.
zhasínají světla v sále, parket je prázdný po každém bále. Však ještě nechoďte, prosíme vás, tanečkem posledním potěšte nás. Naše přespanilé dámy, alespoň chvíli zůstaňte s námi. Nabídnout doprovod bude nám čest, každý z nás gentleman, comme il faut jest. No vidíte, tady už zpívalo herců. Zpíval František Di Barbora, zpíval Josef Beck. Pepi Beck, taky. Ano, taky. Ach, idol to žen, od 5 do 100 let, do mých let tady prostě. Do něj jsem byla zamilovaná už když hrál v Olomouci, on do dneška o tom neví vůbec nic, škoda. Ale vidíte, čím jsme starší, no tady spíš tedy moudřejší, tím častěji se spolu vídáme na různých účinkováních, estrádách, divadlech a tak dále. Dokonce dostal on vynikající nápad, nám Pepik může dostat, jako, že bychom udělali spolu jeden společný pořad. On, že by zpíval, a já bych si zase mrskla nějaký ten monolog, tak jsem si vybrala takovou případnou roli, že bych třeba Katušku ze Skrocení zlé ženy. Jo. Josef Beck, no jo, všechno by bylo dobrý, kdyby byl aspoň o rok mladší. Symfonie léta vadne, na podzimu dlaní chladné, pomaloučku doznívá. Slunce vychází jen plaše, proto se i srdce naše zimomřivě zachvívá. Vše, co z jara zbylo, už jen v duši zní, ticho pohltilo akord poslední. Kdybych tak byl jenom o rok mladší, nebo aspoň jen o 300 dní. Jistě dívky měly by mne radši, byl bych ještě chlapec parádní. Mládí přešlo kolem, úzkou cestou polem, ani s Bohem neřeklo. Mně už je to jasné, ale srdce žasne, jak to všechno uteklo. Teď však už to bude mnohem kratší, konec hry a konec přeludů. Kdybych tak byl jenom o rok mladší, jak je vidět, tak už nebudu. Mládí přešlo kolem, úzkou cestou polem, ani s Bohem neřeklo. Mně už je to jasné, ale srdce žasné, jak to všechno uteklo. Teď však už to bude mnohem kratší, konec hry a konec přeludů. Kdybych tak byl jenom o rok mladší, jak je vidět, tak už nebudu. Jak je vidět, tak už nebudu. My tady pořád mluvíme o samých mužských, krom Hany Vítově, že? Ale vy zapomínáte také, že já mám své oblíbené herečky. Například? Například Jiřinu Jiráskovou, Janu Hlaváčovou a mnoho, mnoho jiných.
ale kůň, můj kůň číslo jedna je Vlasta Fabiánova. A já vám hned povím proč. Jednak je to krásná žena pořád, vynikající herečka a skvělý člověk. A se svým manželem, Bohouškem Záhorským, byli moji laskaví přátelé. Já vám budu něco povídat. Já jsem si taky zahrála Hedž, budu se chlubit trochu, v Národním divadle. Ve Štechově třetím zvonění. No a představte si, přijdu do divadla se líčit a na mém stolečku teda ležela kytička a dopis. Tak jsem byla zvědavá, kdo mě píše, a bylo tam napsáno: drahá naše Liubo, museli jsme bohužel odejet, nemůžeme se zúčastnit tvé premiéry, tak ti strašně držíme palce, myslíme na tebe a zlom v tom našem divadle vás, tvoje Vlasta a Bohoušek. Co by na to? Nehledej štěstí na ulici, nehledej štěstí na měsíci, tak jako na měsíčníci. Nenajde nikdy, kdo blázním je se choulí, abys štěstí našel, třikrát oběť země kolí. Nečekej, je navrátím se zpátky, teď život je tak krátký, já musím bílou lodí plout. Nečekej, navždy ti s Bohem dávám a bílým šátkem mávám. Já jedu hledat tichý kout. Chci najít ten ostrov, který má vůni zašlých dnů. Chci najít ten ostrov tmavomodrých snů. Nečekej, že navrátím se zpátky, vždyť život je tak krátký, já musím bílou lodí plout. Že navrátím se zpátky, vždyť život je tak krátký, já musím bílou lodí plout. Krásná píseň, Jano, vidíte? A moc dobrý text. Já jsem zpívala taky několik textů, které jsem dostala od Josefa Gruse. Já, jak se tak pozoruju, jsem vlastně v životě měla veliké štěstí, že jsem potkala tolik kvalitních lidí. A řekla jste štěstí. Mohla byste nám to slovo nebo pojem tady definovat? Ondřej, co je štěstí? Nůžka jenom zlatá. To je všechno, co bych mohla, jak definovat štěstí, nemohla. Podívej se, Ondřej, když tak moudrý stařec, jako Jan Berich, si s tím nedovedl poradit, jak bych mohla já. Nate. A pusťte to. To je nějaký film. Smíš si krát hádat. No tak mě sem posadili, tohle mi dali do ruky a že jako prý mám shrnout, jakožto tedy uznávaně nejmoudřejší stařec ve střední Evropě, shrnout, co je to štěstí, jenže já nevím, co je to štěstí. Nikdo neví, co je to štěstí, proto ho lidi pořád hledají. Někdo napsal, že štěstí mužka jenom zlatá. No, taky to nemusí být štěstí. Já měl kamaráda, ten byl zloděj profesionální, byl to můj smysl. On měl takovou jednu teorii a on říkal, lidi hledají štěstí různě, víš.
Někdo sbírá lístky od tramvaje a někdo si hraje s volověnýma vojáčkama. A někdo hraje s opravdícíma vojáčkama. No tak to byl jeho názor. On tím chtěl říct svým způsobem, že štěstí je velice relativní představa. A já nevím, co to je štěstí. Já vím jenom jednu věc, to jsem si všiml během svého života, že člověk pozná, kdy byl šťastný. A když je šťastný, tak to nikdy neví. Člověk jenom pozná, že tenkrát byl šťastný, když už to štěstí je pryč. To je snad všechno, co se dá o tom říct, a jináč ho musíme hledat. Nevím, co to ještě je. To byl krásný a vzácný dárek. Moc vám děkujeme. Já vám taky moc děkuju. Jsem ráda, že jste rád. A teď, abyste neřekl, že jsem lakomá, něco navrch přihodím. To bude určitě nějaká píseň. Jak to uhod? Fakt? Jaká? No přece o mně. Ne, promiňte. Vlastně o mně. Ještě pár let vydržím, nežli půjdu spát, nežli truhlu obdržím, tlustej hlíny plát. Ještě pár let a pár zim, než mi dojde dech, nežli navždy přirazím na ten druhej břeh. Nevím vůbec, co mě čeká a kdo mě tam uvítá, neznáma se člověk leká, neznáma se člověk leká. Víc než cesty do daleka. Možná v ráji budu mít, nač si pomyslím, dluhy, co mám zaplatit, rozplynou se v dým. Očist si pak manichej, kní anděl sám, uspořádá velikej uvítací flám. V pekle všichni rohatí budou jedna řeč, ta ženská se neztratí, smaž ji nebo peč. Tak mě budou dávat radši, co jen budu chtít, a mě jen tak něco nepostačí pro záhrobní klid. Budu dlouho spávat, pozdě ráno vstávat, zhluboka si dýchat, nikam nepospíchat, v srdci nosit klíček, jen pro velkou lásku, zdravit u vrbiček, leda sedmi krásku. La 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 la. I kdyby to všechno takhle bylo, mě by to vůbec nebavilo. Já si totiž nezvyknu na ten hlíny plát, na to, že si oblíknu kostým na pořád. Ještě pár let, ať si mám třeba samej pech, já to nevzdám, já se znám, chytnu druhej dech. Každá zima dohraje, však zas oschne mech, na to přijít do ráje nemám žádnej spěch. Když bude mít skulinku tenhle druhej svět, vyčihnu si chvilinku, vyčihnu si chvilinku, upláchnu mu zpět, no jasněčka, upláchnu mu zpět.